Čau, ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si rozbalíme zase nějaký věci. Hádejte, co je to teď. Jsou to třeba jakoby troje sluchátka, kámo. Rozbalíme si troje sluchátka. Takže dorazily mi tyhle ty troje sluchátka od firmy Plantronics, což je firma, co vyrábí sluchátka. Jsou to takový jakoby spíš herní sluchátka, tady můžete vidět takovýhle dvoje, spíš ty high-end modely, to jsou ty dražší. Pak je tady ten levný modelík, což je RIG 400, ale zase dobrá věc, že to má Dolby Atmos. Já jsem neměl sluchátka, co mají Dolby Atmos, takže na to jsem docela zvědavý, chci to vyzkoušet. A já teď zjistím cenu těch sluchátek, protože si to upřímně nepamatuju. Tak, jde se googlit, kámo. Tyhle ty sluchátka stojí 1599 korun. Tyhle ty sluchátka stojí 2399 korun. A tyhle ty sluchátka stojí 2699 korun. Na tyhle jsem velmi zvědav. Takže si myslím, že začneme od těch největších, což jsou RIG 500E, který jsou endorsed by ESL, takže jsou pro gamingový, měly by být velmi dobrý na hry. Surround Sound PC Headset eSports Edition jsou hlavně na e-sport, prostě na hry. Takže, když si to tady přečteme nějaký informačky o tom, váží 200 gramů, mají frekvence 20 Hz až 20 kHz, independence 32 ohmů, sensitivity 110 decibelů a sensitivity 113 decibelů. To je vented ear cup a isolated ear cup, takže tam nejspíš jsou oba, což je docela dobrý. Maximální input power je 40 MW, drivery jsou 40 mm a jsou výměnný kabely. 2metrový USB kabel a 1,5 metrový analogový kabel, což budu používat já jackový. Já nepoužívám sluchátka v USBčku, protože je budu mít připojený do mýho jak se to jmenuje, kurva, jsem úplně zapomněl. Nevím, do toho mýho předzesilovače nebo do toho mýho DACu je budu mít připojený, takže na tom to vyzkouším. Tady je napsaný, jsou funkční z PC, mobile a konzole. OK, já asi nebudu nějak zdržovat, samozřejmě jsem si zase nevzal nůž, takže nemám jak rozříznout, klasika Adame. Vemu si svůj unboxing nožík, už jsem ho konečně našel, takže můžeme ho používat vždycky. Takže my je takhle hezky rozbalíme. Rozbaleno, jdeme se podívat dovnitř. Takhle se to otvírá. A teď to takhle hezky vysuneme. Co se nachází vevnitř v této velké... Tady nic není, i když vypadá, že možná dole něco je. Ne, tady v té krabici už nic není, takže táhni do pryč. A tady máme tyhle ty sluchátka. Vypadá to, že si teda můžeme vybrat, jestli chceme měkký na uši, ty, nevím, jak se tomu říká, ty na uši, anebo chceme takový kožený, který víc tlumí zvuk, což je super, že máte možnost. Takže předpokládám, že ty sluchátka se budou muset složit. Jakoby se asi dělá. Takže já je takhle rozeberu z toho, protože se tam prostě nedostanu jinak. Máme to takhle v plastu, ze spoda je to přidělaný, aby jsme se tam nedostali. Tady máme na ušiska, tady máme všechny ty věci, co si na ně můžeme nasadit. Takhle jsou ve 4, kámo. Já si tam nasadím asi, mají malý ty uši, to mě docela... Já si tam dám asi tyhle ty, kde je jakoby kůže. Ty si tam dám, protože ty... Mám rád, když to těsní. Takže tyhle ty dvoje mám a teďkon si je musíme složit na ty sluchátka. Kámo, tak tohle je nejvíc, jakoby nejtěžší skládání sluchátek. Ale myslím si, že se to jenom takhle přicvakne. Jak pán? Přicvaknu to? Já se jenom na hlavu. Ale přijdou mi ty sluchátka takový jakoby, že nejsou moc zbytelný, že jsou strašně lehký. Jsou fakt jako... Prostě přijde mi, že jsou fakt jako z levného plastu. Ale je možný, že to přijde jakoby jenom mě, ale přijde mi fakt až moc lehký na hlavu. Já radši sluchátka, které jsou jakoby fakt těžký na tu hlavu. Ale zjistíme pak zvuk, jestli zvuk je v pohodě. Protože to je přece nejdůležitější. Tohle je USB kábel, který když takhle odendám, tak tady máme takovýhle divnej obdelníček, na kterým můžeme asi zapnout a vypnout do Dolby. A jdu vyzkoušet, jak hraju. Co je pravá, levá? Tady je konektor na mikrofon dokonce, který jsem jakoby, jo, tady je. Tady ještě k těm sluchátkům je přiložený mikrofon, takže máte k nim mikrák, což je docela v pohodě. No nic, já potřebuji zjistit, co je pravá, levá strana. Jakoby není to špatný, zvuk je docela v pohodě. Ale prostě jsou fakt lehký na hlavu. Ale zvuk je v cajku, zvuk je fakt jako v pohodě, to není špatný, zvuk je, cením, je v pohodě, tyhle sluchátka si víc otestuju potom,
Ty si potestuju normálně při hraní, takže dneska budu mít na streamu, doražte na stream, budeme hrát nejspíš Breakfast. No nic, my se podíváme teda, jo, a jinak mi nedošlo, že tyhle ty sluchátka, ty největší, což jsou ty RIG 500E, nemají Dolby Audio. Mají to jenom ty RIG 600 a RIG 400. Tyhle ty dvoje mají Dolby Audio, tyhle ty velký nemají. Tyhle jsem chtěl já, protože se mi líbí designově, ty jsou fakt pěkný, tyhle se mi hodně líbí, takže na ně se podíváme. A to jsou RIG 600, mají prakticky stejné vlastnosti jako tamty. Takže tady máme stereo headset, 3,5 mm jack a potom je tady zase mají 20 Hz, až 20 kHz, 32 ohmů, 111 decibelů, 400 MW a drivery jsou dynamický 40 mm, takže to je úplně stejný jako tam u těch. OK, na ty se jdem podívat, protože tyhle mě fakt zajímají, kámo. Tyhle vůbec nejsou špatný. Ty se mi jakože fakt líbí tyhle ty. Hlavně jsou složený už, takže vypadají, že jsou víc bytelný. Jsou těžší. Já si samozřejmě musím zvětšit na nejvíc, protože já mám největší hlavu, kámo. Jo, tyhle jsou v pohodě, tyhle jsou dobrý, ty docela i dobře těsní. Ty by mohly dobře hrát. Tyhle jsou fakt tyhle se mi líbí, tohle jsou moje favority, kámo, ze všech. A vypadají docela dobře. Ty nejsou fakt špatný. Vypadají jak beaty skoro. Takže se podíváme, co máme víc v téhleté krabičce ještě. Kartičky. Máme tady mikrák, který má třeba nejdelší kabel. Máme rozdělovák na PCčko, jakože sem připojí sluchátka, máš mikrák a sluchátka, což je dobrý. A tady máme teda přípojku do sluchátek a do jacku do PCčka, na který je, nevím, jestli je vypnutí, zapnutí mikráku, to si úplně nejsem jistý. A nějaký tlačítko na telefon. Úplně nevím, co je, kámo. Ale zkusím to tam teda připojit. Takže vydrž, já si na chvilku odběhnu a zjistím, jak hrajou, kámo, protože tyhle jsou velmi v pohodě. Tyhle budu používat, ty hrajou fakt dobře. A drží na hlavě krásně, jenom se mi z nich docela rychle potí uši. Ale tyhle se mi fakt líbí, tyhle jsou moje favority z těch všech, tyhle budu používat. I když ten, jako je tady takovej, přijde mi silnější plast, jsou těžší hlavně, což je skvělý. Ale to je asi díky tady tomu hlavně nahoře. Ale jsou jakoby těžší, no. Takže tyhle ty odpovídají té ceně, ty jsou jakoby mohly by být víc ještě bytelný, jsou taky jakože se prostě hodně hejbou. Poslední jsou tyhle ty RIG 400, ty už jsem si otevřel. Ty jsou ty nejlevnější z těch všech, mají zase 40 mm drivery, mají mikrák, mají in-volume control, mají Dolby Atmos, 3,5 mm jack je to. Máme tady 20 Hz až 20 kHz, 32 ohmů, 111 decibelů, 40 MW, 40 mm drivery. Prakticky jsou úplně stejný, jenom prostě vypadají jinak. Jo. A to jsou tyhle ty. Tyhle se mi designově jakoby přijdou mi skoro stejný těmhletěm. Jsou fakt mega podobný. Jakože jsou úplně podobný. Jakože jsou doslova úplně stejný. Tyhle už jsem zkoušel, tyhle už jsem si rozbaloval, takže tyhle už jsem na hlavě měl. Mají pro mě hrozně malej, jakoby ten ušní, tu komůrku, prostě, protože ta je fakt na mě malá, jakože hodně malá, ale tyhle jsou jakoby ze všech snad nejlehčí. Ty jsou prostě fakt mega, jako jestli potřebujete lehký sluchátka, tak tohle jsou nejlehčí sluchátka, co jsem já jakoby měl na hlavě. Velký sluchátka, nejlehčí. Jestli chcete lehký sluchátka, tak tohle je asi volba pro vás. Samozřejmě jsou zase jakoby rozkládací, takže my si můžeme prostě ty sluchátka vzít a odpojit a zase si změnit, kam je potřebujeme. Takže zase si je musíte složit, jak přijdou. Ale tyhle jakoby jsem zkoušel trošku, ten zvuk mě úplně nenadchnul. Nevím, čím to je, když mají úplně stejné specifikace, ale ten zvuk mě fakt úplně jakoby nenadchnul. Když koukám teď na tu tabulku, jo, je tam rozdíl, je tam docela rozdíl slušnej. Tady, protože tady zezadu máme jakoby, a když si ty dvě srovnáte k sobě, tak vidíte, že ta tabulka je trošku jiná. Že hlavně v těch vejškách je to hodně jiný. Tady ty vejšky jsou takový jakože tady jsou takový jakože cože? A tady jsou takový jdou z kopečka dolů. Takže prostě tyhle ty 600 zní fakt dobře, jako. To jsou moje favority z těch všech, tyhle budu používat, ty jsou dobrý. Nebo nějakou dobu je určitě budu používat, protože zní dobře a chci je vyzkoušet pořádně. A tohle to jsou ty levný, na který jsme se teď podívali. Nebo ty nejlevnější z těch všech, nejsou úplně levný, ale jsou jakoby nejlevnější z těch všech. A ten zvuk mě úplně u nich jakoby nenadchnul. Ale asi jakoby nejsou špatný, ten zvuk je v pohodě, jako měl jsem horší sluchátka mnohem, takže ten zvuk je v pohodě, jestli chcete prostě lehký, jakoby jsou dobrý, že jsou lehký, když je budeš mít dlouho na hlavě, když jakoby fakt hraješ, já nevím, vole, třeba 6 hodin v kuse, tak jako je to skvělý, že jsou lehký, protože tě prostě nebude tlačit hlava, nebude tě bolet ucho nebo něco takového. A mají hodně měkký polštářky, fakt jakoby
krásně měkoučký, ty polštářky jsou fakt pěkně měkký. Takže jakoby ty lehký sluchátka jsou dobrý na to, že prostě ti nebude z nich bolet hlava, což je super. Tyhle ty ze všech jsou jakoby nejtěžší, ale já preferuju ty těžší na té hlavě radši, protože chci mít pocit, že tam něco na té hlavě mám. Takže to já cením. Určitě jako jestli potřebujete lehký sluchátka za docela v pohodě cenu a docela v klidu zvukem, tak určitě zvolte tyhle, a jestli chcete jakoby pro gaming, tak zvolte ty druhý, ty RIG 500E, který jsou na e-sport, a tyhle ty jsou RIG 400. Určitě se na ně podívejte, dole vám dám odkaz přímo na web Plantronics, kde si můžete projít všechno, co mají. Takže tak, já jdu vyzkoušet víc těch slucháteček, nebo jdu je vyzkoušet víc, ještě jdu vyzkoušet ty RIG 600 a když tak si popovídáme o nich na streamu. Já se s váma loučím. Ahoj.